Ústav jaderné fyziky Akademie věd České republiky byl založen v 50. letech v Řeži u břehu Vltavy, kousek pod Prahou. Jeho hlavním úkolem v té době i nyní je uskutečňování základního výzkumu v jaderné fyzice. Ústav se tak podílí na poznání struktury a vlastností hmoty na těch nejmenších rozměrech. Aplikovaný výzkum a využívání metod v této oblasti pak přispívá k pokroku v řadě dalších oborů a ke zlepšování kvality života společnosti. V České republice jde o nejvýznamnější výzkumnou instituci v oblasti jaderné fyziky. Jedním ze základních prostředků umožňujících výzkum v jaderné a částicové fyzice jsou srážky urychlených částic a iontů. Proto jsou hlavními experimentálními zařízeními ústavu urychlovače. 3. Cyklotron, tandetron a mikrotron už pracují delší dobu. Instalace dalšího moderního cyklotronu probíhala na rozhraní let 2014 a 2015. Jedním z prvních urychlovačů v ústavu byl lineární Van de Graafův. Jde o jediný urychlovač iontů vyrobený přímo v Česku. V nedávné době dosloužil a nyní jej můžete vidět v Národním technickém muzeu v Praze. Zastoupil jej nový lineární urychlovač Tandetron, který byl vyroben v Holandsku a instalován v roce 2006. Zkoumá materiály a také je modifikuje pro nové aplikace. Umožňuje například produkovat i nanostroje. Aby ústav úspěšně a na vysoké mezinárodní úrovni plnil své poslání, musí obnovovat a modernizovat svá klíčová zařízení. To je důvod, proč se na uvolněné místo po Van de Graafově urychlovači instaloval nový, moderní výzkumný cyklotron. Po odvezení starého urychlovače bylo potřeba přestavět i dobudovat jeho původní budovu. Důležitým prvkem bylo zajištění stínění před radiací vznikající během provozu nového cyklotronu. Projektování stínění i umístění cyklotronu zpracovávali kolegové z oddělení urychlovačů. Při návrhu byl kladen důraz na moderní technologie a co nejekologičtější přístup. Celkový nezbytný výkon potřebný pro provozování urychlovače je zhruba 180 kW a z dominantní části končí ve formě tepla. Zhruba 60% se bude využívat k vytápění budovy. Cyklotron TR-24 je jedním z nejmodernějších výrobků kanadské firmy ACSI. Dokáže urychlovat protony na energie až 24 MeV. Byl přepraven vlakem přes celou Kanadu a pak lodí do Evropy. Dne 25. září 2014 tak dorazil nový cyklotron před svůj domov. Zde na něj čekala náročná instalace do připravených prostor. Průchod některými úzkými prostorami byl opravdu o chlup.
Aby se mohl urychlovač intenzivně využívat, je třeba jej vybavit trasami, které přivedou svazek urychlených částic na potřebné místo. Na některých z nich budou umístěny neutronové zdroje, kde se budou v reakcích svazku s vhodným terčem produkovat neutrony s požadovaným spektrem energií. Nový cyklotron v součinnosti s tím stávajícím pomůže rozšířit bádání v oblasti nových radiofarmak pro lékařskou diagnostiku. Využije se také pro modifikaci materiálů nabitými částicemi, například přípravu fluorescenčních nanodiamantů. Jeho neutronové zdroje umožní zjistit údaje o reakcích neutronů s materiály potřebnými pro pokročilou jadernou energetiku. Stejně jako dosavadní urychlovače bude i ten nový otevřen k využití široké vědecké komunitě nejen z České republiky, ale i ze zahraničí. Zajistí, že Ústav jaderné fyziky bude i v 21. století špičkovým vědeckým pracovištěm základního i aplikovaného výzkumu. Ústavu jaderné fyziky se intenzivně nejen studují, ale i modifikují vlastnosti perspektivních nových materiálů pomocí svazku jontů.
Urychlené ionty se dají využít i pro celou řadu dalších aplikací v medicíně, ekologii i archeologii. Pro účely materiálových studií je velmi vhodný lineární urychlovač iontů tandetron. Urychlování zajišťuje napětí dosahující několika milionů voltů. Po urychlení se magnetem vyvedou urychlené ionty do jedné z pracovních tras. Jednou z možností využití je určení i velmi nízkého obsahu různých prvků v materiálech. Přesné zjištění stopových obsahů některých prvků je velmi důležité pro řadu oblastí. Nedávno se například zjišťoval obsah rtuti ve vousech a kostech z ostatků významného dánského astronoma Tychona Braha. Podařilo se prokázat, že Tycho Brahe nezemřel na otravu rtutí. Tato měření se dělala v iontové mikrosondě, která zmenší průměr svazku iontů z běžných několika milimetrů až na mikrometry a dokáže nejen zkoumat, ale i modifikovat místa s mikrometrovým rozměrem. Tak se získávají například polymery s velmi zajímavými vlastnostmi. Intenzivním svazkem lze i obrábět extrémně malé součástky a konstruovat tak nanostroje. Další důležitá oblast analytických metod je založena na rozptylu nabitých iontů na jádrech v různých hloubkách zkoumaného materiálu. Takové studie, které ukáží rozložení různých prvků v povrchových vrstvách materiálů, třeba právě modifikovaných ionty, jsou důležité pro optiku, elektroniku, fotoniku a další obory. Nabitým iontům jsou vystaveni kosmonauté ve vesmíru i pacienti, kteří jsou léčeni ozařováním. Je tak důležité znát jejich vliv na buňky. Proto se na našem tandetronu ozařují i buněčné kultury. Důležitým úkolem jsou i testy radiační odolnosti různých materiálů a elektronických součástek. Tandetron je malý, ale velmi užitečný pomocník, který k nám byl přivezen z Holandska v roce 2006. Umožňuje našemu ústavu využít jaderné analytické metody a iontové svazky pro pomoc v řadě oblastí důležitých pro náš průmysl, vědu i společnost. In this tutorial, we'll get to know our laboratory of ion beam methods which we have available. The tandetron accelerator supplied by the Dutch company High Voltage Engineering was installed in a new hall adjacent to the Van de Graaff accelerator facility in Rez near Prague. The accelerator was put into operation in November 2005. Tandetron is used for production of ion beams with energies in the range from 400 keV to 30 MeV of almost all elements of the periodic system. The produced ion are used for the ion beam analytical methods and for modification of solids properties. It is the medium current version with a terminal voltage varying from 200 kV to 3 MV. The accelerator is equipped with 3 ion sources, which are electrically isolated from the accelerator and operate at a voltage of 20 kV. From the ion source, the particles move through the ion optics to the magnet. In the magnet occurs to selection of the desired element. From there the ions go to the low-energy part separated from the high-energy part by the high-voltage terminal, where a gaseous stripper is incorporated. The ions lose electrons, and changed from a negative to a positive charge state. These partially accelerated ions continue to the high-energy part.
The ion beam is directed into a switching magnet, which bends ions of specific charge, state and energy, into one of 5 defined beam lines and chambers. When charged particles penetrate through the solid material, several phenomena can occur like elastic scattering, elastic recoil or knocked out electrons. Ion beam analytical methods are based on monitoring of products of the given phenomenon. Rutherford backscattering spectrometry is a non-destructive ion beam technique. The sample is during the RBS analysis irradiated by light energetic ions, usually alpha particles or protons, then the elastically backscattered from nucleus inside the analyzed solid and subsequently detected at large angles. Energy of use ions during RBS is in order of MeV. The mass of the target atoms could be identified from the energy of the backscattered projectile. The backscattered particles are detected by the semiconductor detectors and thus we obtain the typical RBS spectrum. RBS is unique in that it allows quantification without the use of reference standards and elemental depth profiling, but it is limited by low sensitivity to light elements. RBS can be used for compositional thin film analysis, determination of the areal concentrations, elemental depth profiling and determination of the film density of the amorphous material. In a special arrangement, it can also be used in the characterization of crystalline materials. Such a method is called Rutherford backscattering spectrometry in channeling mode. Elastic recoil detection analysis is a method which uses heavier ion than target atom to recoil low-mass target atoms and to measure their depth profiles. The ion projectile need only have a mass greater than the target atom. Alpha particles are commonly used to obtain recoil spectrum for hydrogen and its isotopes. The ERDA is a complementary method to RBS that allows for the depth profiling of light elements, such as hydrogen and deuterium. This method is particularly useful in various scientific and industrial applications, including material analysis, depth profiling, thin film analysis, or material development. Particle-induced X-ray emission is non-destructive method in which X-ray emission is used for elemental analysis. The high-energetic proton beam excites, due to inner shell ionization, the emission of characteristic X-rays from the sample atoms. In the true sense, PIX is not a nuclear technique, since the ionization of the atoms by the ion beam and the subsequent emission of characteristic X-rays are purely atomic electromagnetic processes. Limitations of this method is not allow for the depth profiling in a single measurement, as the information about the elemental concentration is integrated over the entire analyzed depth. Particle-induced gamma-ray emission is complementary method to PIX and uses nuclear reactions induced by MeV proton beam. Typically, an MeV proton beam is directed onto a sample which may be tens of microns thick, and the fast protons may excite the target nuclei such that gamma rays are emitted. These method may be used to characterize the sample. Particle-induced X-ray emission and particle-induced gamma-ray emission are used in various fields, particularly in the analysis of the elemental composition. Typical samples are aerosols, biological materials, minerals, tissues or art and historical objects. Microbeam method involves using highly focused beams of particles or radiation to analyze and manipulate materials at very small scales. Limitations of this method is slightly lower detection limit compared to broad beam due to lower beam current. This method have a wide range of applications across various fields. For instance, can be used for mapping of thickness of samples or for microstructuring of material in the preparation of condensators. Beam of accelerated ions can be used not only to analyze of materials, but also to modify them.
Ion implantation is a method for the introduction of dopants into materials. As each implanted ion impinges onto the target, it undergoes a series of collisions with the host atoms until it finally stops at some depth. In this way, the material properties of the base material change. The minimum ion current are limited by the ion current control, which is based on the charge measurement. The high ion current are limited by the parameters of the tandetron ion source, reasonable time of the implantation, and by the sample stability. Through the utilization of ion implantation in glass, crystals, polymers, or 2D materials, we have the capability to generate optical waveguides, introduce nanoparticles into the material, create nanostructures, or alter the surface of the sample. Such processes can result in the modification of electrical, structural, and optical properties. Thank you for your attention.